Na pochod Beroun Karlštejn stáváme v 6.15. Autobus odjíždí v 6.58. Vláček z Prahy do Berouna 88.20 odjíždí v 8.18. Od kupoly Fantovy budovy se dostáváme na peron a na čas odjíždíme. Nuselský most, Vltava se siluetou Pražského hradu, na druhé straně starobylý Vyšehrad a podél Berounky na jihozápad. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Poslední příležitost pro skupinové foto. 9.14 a 4 stupně nad nulou. Tady je celá skupina naposledy pohromadě. A já mám dokonce od Mirky samostatnou fotku. Z Berouna půjdeme po Modré, jinak také stezkou svaté Ludmily do Tetína. Cedulka říká, milý poutníče, vítám tě na cestě na staroslavný Tetín, kde jsem já, první česká křesťanská kněžna a přemyslovna, pobývala až do své smrti v roce 921. Když jsem tudy před rokem letěl v balonu, netušil jsem, že to jednou projdu pěšky. Zámecké hodiny na Tetínském zámku hrají každou hodinu píseň Nad Berounkou pod Tetínem. Máme štěstí, jsme tady přesně v 11 hodin. Na návsi, jinak také náměstí 9. května, je zámek Tetín rodiny vojáčků, ten je z 18. století. A naproti jsou dva ze tří kostelů, které v Tetíně stojí. Románský, přibližně z roku 1200, je kostel svaté Kateřiny Alexandrijské a za ním stojí kostel svaté Ludmily. Ten pochází z 80. let 17. století. Barokní socha Panny Marie tady stojí od roku 1700. Třetím je původně románský kostel svatého Jana Nepomuckého. Ten ale dneska slouží jako galerie. Byl v 17. století přestavěn na barokní. Historici se domnívají, že stojí zřejmě v místě, kde byla pohřbená svatá Ludmila. Součástí oltáře je obraz s motivem poutníka Jana Nepomuckého, který přichází do Staré Boleslavy. Ten jsme ovšem neviděli. V dálce vidíme Beroun a pod náma je pás tetínských skal. Ty byly částečně odtěženy a dá se tam najít až 50 jeskyní. A ještě zpátky k Ludmile. Ludmilu, později svatořečenou, nechla uškrtit snacha Drahomíra 16. září 921, protože měla pocit, že má velký vliv na vnuka Václava, budoucího knížete země české. Praktika, která se používá dodnes. Poslední pohled z tohoto historického místa na kaňon, který vytvořila Berounka, a budeme pokračovat dál do Kockého Polesí. Tak takhle vypadá lednová vycházka. Zatím to pořád jde, zatím ještě není bláto.
Skotské Polesí je přírodní rezervace už od roku 1952. Ale to nezabránilo, aby nějaký vandal vyryl do kůry stromů takový záhadný nápis. Skotské Polesí je typická ukázka přírody českého krasu s centrem u osady Koda. První zmínka o osadě je z roku 1429. Koda, dolní rozcestí. Tady opustíme modrou značku a dál půjdeme po žluté. A Radka je dokonce vyfotografovala. Jo, budu zaostřený. Do osady Koda nevede žádná silnice, pouze lesní cesta. A jsou tady dva rybníčky. Jeden je napájen dešťovou vodou a druhý, nezamrzající, napájí nejsilnější vývěr v českém krasu. Má stále 11 stupňů a je kryt kapličkou. Správně bychom v lednu měli šlapat po křupavém sněhu, ale zatím kloužeme po blátě. Takže tady to ten kopec je koda. Kdo měl za první republiky peníze, nechal si postavit hezkou vilku. To už dnes přestává platit. V Srbsku přejdeme Bronku na levý břeh. Zastávka v hospodě u nádraží dopadla katastrofálně, protože jsme za hodinu nedostali jídlo. A tak pokračujeme po modré značce směr Karlštejn. Zapade. Odměna, ještě jí dát odměnu 20 tisíc. Tak to bude vás. Od rozcestníku Kubrichtova bouda je k svatému Janu pod Skalou pouze 4,5 kilometru. Prý se tam také někdy půjdeme podívat. Já si celý tento nádherný kout Čech prohlédl při vzduchoplavbě v loňském roce. Všem to doporučuji. Žádná z děvčat nevyběhla k jeskyni s evidenčním číslem 24-002. Já tam vylezl, ale bez baterky. Možná jsem zrovna o hodně přišel. Modrá obloha. Dubohabřiny, bučiny a skalní žebra. Tak vypadá naše cesta po červené značce. Je to cesta Vojty Náprstka ke Králově studni. Takže Karlova studánka, jo? Správně, Králova studna s výbornou krasovou vodou, kterou připil i Karel IV. A neskal to botou. Nějaký bábě, jak jsme teď byli na tom náměstíčku, jak jsem si tam ptal ty pušty, tak tam byly nějaký cizí babky. Poprvé na nás vykouknul Karlštejn. Vypadá to, že je to blízko, ale to dokázal teleobjektiv. Od rozcestí u dubu u sedmi bratří to už bude k nádraží jenom z kopce. Perla českého krasu, gotický hrad Karlštejn, národní kulturní památka. Byl postaven v roce 1348 jako soukromé reprezentační sídlo římského císaře a českého krále Karla IV. A od roku 1355 sloužil také jako klenotnice a úschovna korunovačních klenotů. Dominantu hradu dotváří studniční věž, kryjící 78 metrů hlubokou studnu, která sahá až k úrovni Budňanského potoka.
Precizně vytesaná pískovcová barokní socha svatého Šebestiána tak jednoznačně ukazuje na sochaře Matyáše Bernarda Brauna. Je z roku 1714. Míjíme dům hodin, kde je přes 1000 exponátů z celého světa a také dobová hodinářská dílna. Ale na to už nezbyl čas. Ještě několik pohledů na hrad z podhradí a výlet pomalu končí. Zbývá přejít po mostě přes Berounku a budeme na nádraží. Z Berouna až sem na nádraží v Kalštejně to bylo přesně 14 km a 420 metrů. České dráhy se vyznamenají. Všechno klaplo na jedničku. I nádražičko je krásně opravené. Počasí bylo spíš jarní, ale odpoledne se dokonce ukázalo sluníčko. Nohy jsou sice příjemně unavené šlapáním, ale co si víc přát? Výlet s Radkou, krásným koutem Čech, neměl chybu. Jako vždycky.